tady zase a z 30 snímků je zase 15. Jej, co se rově renderování, kdy se používají. Jdu používat novou taktiku, protože tohle bych fakt nešlo. No pak mě se nelíbil tvé Minecraft za jednotky. Sandro! A myslel, že jsem takovej hodňoučký, jak jim nevzpět. Au! Co to bylo? Počkej, co se stalo? Co se stalo? Já nevím, když jsi prostě klikl endo to. A to nebo endo stará. Ano, ale měl jsem je seřazený, podívej, ono mě to seřazí úplně jinak. Vidíš ne, on si to prostě udělal zink. A proč? Já nevím. Asi to prostě seřadím a ono mi to udělá tohle. Jako co teď si mám kurva dělat, no to je úžasný. Tak si zase dostanu k setržku. To je sláno. Ne, na to jdeš asi. Já vím, ale chápeš, že teď mi to asi stalo vítězství. Jenom to, že mi to náhodně udělal jako píčový. Počkej, to se koupíš ty. Já vždycky. Počkej, neprvně, to jsem já, to jsem já. Jo. Dostat. Ne, tebe vrazí. Tebe vrazí do hýbka. Já si odjádám se do hýbka. Jsem přišel na hýbka. Neřekl si na hodě. Velitel to si jak se nevraždí. Jo, si jenom jeden zbývá. To ten bych se dělal hodně blbě. Když já se zvlátí. To je úžasný, že ty vždycky hraješ, protože mě úplně... No, jasně, tak nic. Jo. Sakra. Chci posunout tam vpravo, ještě. Já to vím. Tam mi šatky ti padá. Já bych chtěl mít tak takovou. Dvě jedničky, konečně. Máš na to musel, bam. Dobře, tak nejde, tak. Jenom ani zabil. Jdeš ho udupat k smrti. Sral mě celou hru hajzl, tak jo. Nevím, jestli mě minut tam udupat, ale tak já tak se nebudu. Tak jestli minut tam udupat. Srát! A je tam takový jeden takový. Otočil no, jsem ho, padali nahoru. Nezásledovat mojeho sluhu. Je to dobrá hra. Dobrá hra, že má šanci 302. S dvouma kentaurama a jedním minotaure, fuck. A takový je to ty. A to bylo to, co tam bylo. Já bych to...
No hi, I just ask me real then out. The referee's gift has decided to hire a body card for each game. And just how effective one body card can get the stadium full of supporters. True. Could be a bit one-sided. Buďa nebo. Tak máš jeden lídr. No to bylo dobrý nápad, já bych měl jít u důpadku dát sami na kaotika. Do prdele. Na kopros mý kluky za to rejdově zajít. Tak jo, můj nejlepší hráč už zase odešel, takže to k tomu to není. Kdo se nás chybrá? To je dokonce zápas. To je pětku hodil. You're assuming then that he had something between his ears to begin. Oh, wow. A já mám blok, i tebe to sudalo mě, ne? Ty máš blok, jak se můžeš bloknout jen tak? Protože já mám speciální dovednost na tohle zrovna jediný. Vidíš? Která prostě pokud je to, tady ta dovednost dělá, že pokud je to obě naraz, že oba naraz slítnou, jo, tak to je ten můj ne. Takže se to bere jenom jako, že ty jsi. Jak můžeš bloknout bránu Kenta, ona to nikdy nepochopí. A to já požil jenom tajty a nebo ostatní lidi, za to se udělá hodit. Já jsem. O, mám dvě. Tak ty slyš, já nevím. Sledu, sledu, sledu. O, jsem dal to dělal. Tímhle stěrem. Ano, já jsem. No ještě rovnou jdi do Kenta a ráme. Pohni ho sem a můžeš jít do Kenta a ráme. Teda Kenta a ráme na kára. Nemůžu to. On má pět, to je lepší. Protože ty máš... Počkej. To jsem. Další, do prdele, já tu smlouvu mám na všechno. Já ten míč nebudu sebrat. Musíš sebrat dvakrát, to ti stačí. Ale že nemůžu sebrat po třetí. To je prostě šlapa. Už mi ho bude, bude to mohl bude, že? Jo, to tady. Jasně. No, to je úžasné, jestli tohle to vyhraju. Za chvilku nebudu mít s tím hrát, protože většina mých hráčů už jako... Už mám polovinu hráčů už. Magazínu se psalo, že Blood Bowl je jako válka. Nejsou žádní vítězové, jenom přeživší. Minuta. Každý na jeden tak. Vědí, co můžu dělat. Můžeš to zkusit, to zkusit, jako stejně vyhraješ, takže co? No to ještě ne, ne, ty můžeš vyhrát, ale to bych já. Jednou skočil, jo, dostal se ven. To nevím, to nevím, po druhý skoč. Jo, třikrát se házel, to skoč, třikrát. Ale dál už nemůžu. Tak. No a čím jako já můžu vyhrát, je ti všechny rozmlátím. Ano, buď tě všechny rozmlátím, ale celou dobu jsi měl tady míč, jsi na směraně, proč jsi někoho tam neposlal, aby ho vzal a způj držel, ale bych já musel zahledit.
Samozřejmě, já už, jak jsi byl většině, tak jsi stejně no. Prostě nepřemýšlím. Na ty, na třeba u těch, já musím přemýšlet. Třeba u těchhle, tak nepřemýšlím. Vůbec se chodím. Ty teď nemůžeš pořádně zdrát, protože já ti u nich stojím, protože u nich stojím. Hele, nepohl se, poznal na zemi, protože ty si musíš hodit kostku. Ty do žardere, hajdu. To je dobrý, to se mi povedl. Takže dobrý. Rád ty to máš. To políčko, a to se pokusí sebrat. Padl ti. Jinak to jestli zvedneš mý závisí na tvých bytostí, tak když se snažíš utít, tak to on. You remember the blood bowl final between the dark side cowboys and the chaos all-style barbarians? He doesn't, Jim. Maybe the chaos players have got turned into slugs by illegal magic. Jasný, ilegální magie. Já už to taky koupil. Ilegální magie. Já já ten jednu jedinou je. Tady na ty seš musí, ne? A věde není jedno. To jsem udělal. Neudržil jsem z toho na tohle, tím, že to máš ty. A oba máme blok, takže to nemůže se udělat. Počkat, a ty se musíš hledat to zapadat. Co ti udělat? Andrew, watch. Co se stalo? Co jsi viděl? Kde jsou? Protože jsme se rozstřískali, chápeš? Já to vím, ale kde jsou? Musíme zakázanou hrát, anebo ležíme, anebo ležíme. Ne, tady nikomu se stalo. Tak si na to dobře. Ale bože. Haha, vážno. To se znamená, že tě občas nebo. To se povedu, že znamená, že na zemi. Was it Rizal? A full fatal smash! Wow, he's on the ground! Would have been a shame after that situation! Oh, it's out! He's fucking senseless! You're yeah, looking at him, he's looking at him to begin with. I'm a down! It's because we both have a block, the ER. Sakra! A teď jsem měl blok jenom já, takže to by tě, to by tě bez hodilo, že byl by... Musíš se pohál? Můžeš zkusit, máš tam mimochodem ten míč ještě, chodit ten míč. A já to zapomínám, já vím.
Orál. A já jsem tě zkoušel tím jiným, protože jsem se podíval, že já mám. Já to už říkám. A víš, co já můžu udělat? Musí ten míč. A vzal jsem ho. Všichni nahoru! A co já ještě udělám? A ty stoupu na Minotaura. A nebo bych mohl udělat tohle. Potřeba bych, aby tady tenhle posunul, to jsou dvě kosky, které tu prospěch. Tak jo. Mám doč? Nemám doč. Tenhle měl doč, že jsem ho posunul. A vždycky to má ten, který ho zrovna nepotřebuje. Ale počkat, tady to nebude. Má blok. Tak jo, probíhám. Ale šlapu tě na toho tvého Minotaura zadu, schválně. Bom, přeskočil jsem, skvělý. La. Jsi na to. Ne, Vánočka, já chci taky Vánočku. Nechce. Vánočku. Máš pravou ty kafe, hraj. Máš tam Kentaura. Ale koukej, kde jsem a co mám v ruce? Jsem u tvý lajny. Potřebuješ si něco udělat. Že mu prý máte s ní s Vánočku. A sakra, ten minuta už se zvedl. Chceš mi ho srazit. Počkejte pro mě. Já mám Shadowing na jedný díl. Ano, sundal jsem ho. Ty jsi tam ale nikde neměl. Já jsem byl na poličku vedle tebe. Jinak bych nemohl použít Shadow. Podívej se, počkej. Kde? No. Tady. Já jsem byl, ty jsi běžel od tohohle polička. Můj byl tady a měl Shadowing, takže mohl to tebe pokračovat a dát ti další debil. Nevadí. Switch, please. Da. Tebe je ten jeden, který se ještě nezahrál, protože jsem žádnýho schůzu nezvod začal za celou tu dobu a nebyl ani bezvědomý žádný. Tak, teď už se jdu mlátit. Žádný výhra. Na tady ten máš se jdu mlátit. Já se jdu mlátit. Pravidla. Sudám to tyho tvého minuta. Tak jo, je 16. kolo mimochodem, je finální kolo. Takže poslední kolo, každý máme jeden tak, nebo jenom já mám jeden tak, nebo myslím, že jenom ty máš jeden tak, pokud zase já vykupávám. Yesterday's Spike magazine, he said that Columbo was like war. No winners, just survivors. Yeah. Two's position, right? You're not a cop.
Já to ještě zvládnu. Templáři celkově mají rýmu. Tak, kde nějaký musí vybrat. Tak a můžeš zmlátit jedno kolo a já nedostanu. Kentaur normálně nemůže zvednout, počkej. Je to Minotaurovi, nebo počkej. Ne, počkej, Minotaurovi říká, Minotaurovi. Minotaurovi to dej, protože tento normálně nikdy nemůže zvednout míč. Ne, to už to dá. Myslím, že Minotaur má jenom kvůli. No já mám ještě jedno kolo. Je to... Au. Uhl jsem. Oh. Tak, teď jdu zmlátit. No. Já tady už nemůžu dvět. O. Třeba ti nakonec ještě někoho jsme začít. Hele, já jsem měl přeši na vysotavu a mám jednu kostku. Ty jsi neměl žádnou, měl jsem tým vybírat. To je super. Já se tady ještě postavím jednu. Už mám jednu kostku. Já teď to zpeč. Do boje. Všichni ty telefonové do boje. Na počty nehleďte. O, druhý minotár mám taky. Oba dole, ale já mám měž. Já mám druhý to odpíče z disku. Já jsem tě ho vykopl z ruku. Ne, nepovedlo to mi. A je to na mý stranci. Oho. To je plné. Přinulo. Já jsem slabší tým relativně, ale rychlejší nožičku. Bylo tam spousta. Bylo tam spousta. Tak pojď větičku jsi přijel. Tak potřeba jsem tři. Měl si celý 4% meče zápasu si měl víc. Tak, MVP má u něj lineman na level 2. U tebe má MVP trpnou stačí. Takže má 5 score a možná... Stačí mu 2 a měl by další úroveň. Jo, on má agility 2, takže on to by to nikdy nevzal. To by nebudu víc. To by ani nezhýbne. Jo. No tak to skončili, tohle byl meč mezi mnou a trpaslíkem, bohužel nemám víc lidí, chtěl bych to, aby někdo se mnou chtěl hrát, ale chtěl. Ani nevadí, kdybych prohrál, jako. Je tady. Dobře, ano. U další série doufejme.